Kopřivnice v pondělí přivítala významnou návštěvu z Francie. Francouzský podnikatel Jean-Philippe vrátil domů po 30 letech unikátní speciál Tatru 815 6x6, která jako první absolvovala vyhlášenou dakarskou rally. Výměnou za ni dostal nový vůz Fénix 8x8. První dakarská Tatra se startovním číslem 635 byla po závodu prodána a od té doby se o její osud nikdo nezajímal. Až v loni, poté co výrobní ředitel Radomír Smolka našel její fotografii, se rozhodl ji vypátrat. Byl tam jenom rožek kabiny, tak mě zaujal právě tvar ochranného rámu, který byl naprosto unikátní a odlišný od těch všech pozdějších aut. A dole v rožku té fotografie bylo Newgate Travel, takže jsem zkusil zase přes Google. Během 2 hodin mi Jean odpověděl a poslal mi dokonce okopírované veškerou dokumentaci k tomu autu a já, když jsem si ji sjednotil vlastně s těmi údaji, které jsem k těm autům měl, tak jsem opravdu hned poznal, že to je podle výrobního čísla a podle čísla motoru, že to je zrovna tahle ta 635. To auto bylo poměrně dost dlouho v Africe, bylo v Mauritánii, v Maroku. A pan Jean-Philippe sám jako konstatuje, že některé ty momenty té historie, jaksi papírově, tam chybějí, že jo, tak jsme hledali čísla rámů a všechny tohle, jako přišli jsme na to, že na 99% auto je to, který je. Že se jedná skutečně o originální speciál, potvrzuje i tatrovácká vychytávka. Písečná šlapadla, díky kterým Tatra překonávala písečné duny. No to se namontuje na ty zadní napravy a tam přijde ještě taková deska a jak to auto se nadzvedne, tak to pomalu vykráčí jako vyzerí. Původní posádka Zdeněk Kahánek, Miroslav Gumulec a Josef Kalina se po 30 letech s chutí znovu ve voze projeli. Tatra dodnes bez jakýkoliv zásadních technických problémů sloužila francouzské cestovní společnosti Newgate Travel. Jsem spokojen s tím, že se to auto dostane do muzea, ale stejně mě bolí u srdce, že se s ním musím rozloučit. Mám k němu vztah, jezdil jsem s ním, loučím se s ním těžko. Byl to zázračný kamion, i když mi jednou praskla pneumatika a i ve velké rychlosti se Tatra udržela na silnici. Ale jsem velmi content, že ten kamion vienne dans un musée. 635 v těžkých, písečných i bahnitých terénech najezdila nespočet kilometrů jako závodní speciál i jako expediční kamion. V pondělí přijela bez problémů po vlastní ose do Kopřivnice na polygon. Tam již na pana Filipa čekal nový Fénix. Poté si pan Filip s panem Smolkou vyměnili klíče od obou vozů. Tak my jsme na výměnu za dakarský speciál nabídli vlastně úplně unikátní vozidlo. Je to naše první Euro 6, kterou jsme postavili ve spolupráci s DAFem, Tatru Fénix pro vedení 8x8. Je to první Euro 6 prototyp, který tady vlastně absolvoval veškeré zkoušky a pan Filip v podstatě trval na tom, že nechce peníze, že by chtěl znovu Tatru, protože je spokojený. Nedivím se mu, jestli mu 30 let sloužila. Majitelé automobilky vidí záchranu historicky cenného kusu jako nedílnou součást procesu budování dobrého jména značky Tatra. Počin je motoristickou veřejností kvitován s povděkem a uznáním. Že Tatra se znova zajímá o svoji historii, že pod novými majiteli má tolik síly a tolik odpovědnosti, že tu tradici opravdu si ctí. A pro mě to znamená, že je všechno na správném místě, na správné cestě. První dakarský speciál bude nyní v Tatře připravován na představení veřejnosti a trvalé umístění ve výstavní expozici. Představili do původního stavu, tak jak říkal kolega Smulka, dá tam na stavbu, která tam původně byla zrepasovat, příští rok použít při oslavách 120 let Tatry, respektive výroby nákladních automobilů v Tatře. A potom umístit do nového muzea, pokud se podaří.